Čo sa je ta žalud? Máme tady zase nějaký nový karty, protože právě včera začala reveal season nových karet z expanze The Witchwood, tak se zase můžete těšit na nějaký pravidelný videa. S tím, že aktuálně to vychází tak, že se vždycky releaseuje něco jako 4 až 6 karet denně. Takže vždycky vezmeme ty karty za minulý den, ty zrecenzujeme, zhodnotíme a zkusíme porovnat vůči tomu, co jsme už viděli a při velkým releaseu, který byl vlastně v pondělí tohoto týdne. První kartou, na kterou se dneska podíváme, tak je taková klasická karta pro Huntera a je to Vosa, je to Red Band Wasp za 2x1/3 Beast, který má Rush a když je damage nutej, neboli enrage nutej, tak má plus 3 do útoku. To je možná nějaký krátký vysvětlení, na který jsem nadělal video. Rush jako keyword ze hry odchází kvůli tomu, že existuje ve hře poměrně hodně málo karet, který enrage mají. A vzhledem k tomu, že je jednodušší po technické stránce napsat tam wild damage, než tam mít prostě rush and rage, tak se byl zaradě rozhodli to prostě rozepsat a ten keyword zlikvidovat úplně. Tím pádem Red Band Waspa tak prostě funguje jako klasický enrage minion, který má ten poloviční charge a rushuje. Jestli tato karta je dobrá, je jako velikou otázkou. Já bych řekl, že ta karta je trošku jako understated, nicméně zase je pravda, že vzhledem k tomu, jaký Warrior má karty na druhý maně, tak by ta bossa nemusela být vůbec špatná, protože jakmile jí damagenete nějakým efektem, jako je třeba Cleave, jako je třeba teďko právě ten nový Whirlwind, který má echo, tak se z toho najednou stává 5-2 minimálně a to už je poměrně hodně zajímavý beast na to, nebo jako hodně zajímavý minion na to, jak málo stojí many. Úplně krásný porovnání je s Amany Berserkrem, který je z Classic setu, kdy to je za 2x2/3, který má enrage plus 3. A jestli tahleta karta je lepší kvůli tomu, že je to beast a má rush, anebo naopak je horší, protože to je jenom 1x3, tak to si necháme asi prostě na metu, ať si to slovne sama o sobě. Další karta, kterou tady dneska máme, tak je takovej nový Doomguard, akorát že pro všechny klásy, ano, slyšíte správně, já jsem se tomu taky strašně divil, a je to Mag Hunter. Mag Hunter je za 5 many 5-8 s rushem a jako Battlecry tak má negativní efekt, kdy vyvolá 2 jedničky pro vašeho oponenta. Mag Hunter má hodně podobný staty, nezahazuje karty jako Doomguard, útočí za 5. Jediný samozřejmě veliký problém je v tom, že Doomguard je schopný dát těch 5 rozhodujících damage do facey a kvůli tomu je právě třeba Zoočko tak dobrý, nebo obecně vždycky Warlock byl tak dobrý právě díky Doomguardovi, kdybyste prostě za 5 many měli solve, jak dát protivníkovi těch zbývajících 5 damage, ale u Mag Huntera musíte počkat jedno kolo a tím pádem je otázka, jestli tato karta je vůbec nějakým způsobem jako hratelná a nebo naopak třeba je jako velmi dobře hratelná. Ten efekt, který Mag Hunter má, tak se dá výborně obejít tím, že protivník má plný board minionů, vy zahrajete Mag Huntera a najednou máte prostě 5-8, která rushuje, ideálně traduje něco velkého na stole a nemá žádný negativní efekt. V případě, že je prázdný board a jdete do čtvrtého kola, což je takový jako nejjednodušší a budete to chtít coinovat, tak můžete s tím Mag Hunterem buď to vytradovat tu 1-2 jedničku a tím pádem najednou je z toho 5-6, která kontestí 2-1, a pokud ta 2-1 vytraduje na zpátek toho Mag Huntera, tak je to prostě 5-4. Takže my se tady vlastně koukáme na miniona, který má něco jako 5-4 a může útočit od dalšího kola za 5. No, asi je vám úplně jasný, kam tím mířím, že jo? Takže uvidíme, jestli ta karta se někde objeví a myslím, že by to mohlo být docela dobrý killer do arény, ale to je tak nějak asi jako všechno, kde by to mohlo skončit. Hunting Mastiff. Hunting Mastiff je karta, kterou revealoval včera Tice. Je to za 2x2/1 Beast s Echem a s Rushem pro Huntera, což je úplně krásná karta, která do této klásy pasuje. Možnost vyvolat si 5-2-1 psů je skvělá s Rushem. Má to opět jediný problém, ten Mastiff nemá jako charge prostě, takže tady najednou není žádný způsob, jak ukončit tu hru prostě s plný many. Kdyby tady byla možnost zahrát si třeba 4 Mastiffy a abilitu, anebo naopak 5 Mastiffů, tak je tady možnost za 10 many dát 10 damage. A to už jsme si tady vyzkoušeli v jedné kláse a myslíme, že všichni víme, že Pyroblast je dost dobrý tak, jak je a nemělo by se to jako nějak měnit.
takže nakonec Hunter trošku ostrouhal a mastefové jsou na tradování. Nicméně víte, co je taky dobrý na tradování? Unleash the Hounds. Takže je otázkou, jestli ta karta se někde někam jako vejde. Věřím tomu, že určitě spousta lidí to bude zkoušet hrát v nějakým midrange Hunterovi s Hyenou, protože Hyena je pořád výborný způsob, jak vždycky na začátku nové expanze trošku jako pošimrat metu, protože ten minion je prostě veliký, když naroste. A ten Mastiff je k tomu úplně ideální nástroj. Takže já se na to těším. Fakt jsem zvědavý na to, jak se ta karta bude hrát, protože myslím si, že potenciál má. Nicméně je pravda, že Hunter má velice stacked karty na těch low-costových slotech a Mastiffovi něco chybí. Ještě uvidíme sami. Poslední kartu, na kterou se dneska podíváme, tak je legendární Mr. Alord Godfrey. Je to legendární karta pro Warlocka, což samo o sobě z ní dělá jako špatnou kartu, že? Protože Warlock nedostáváš dobrý legendárky. Nicméně u Godfreyho se s tím teda úplně nejsem tak jistý. A to je kvůli tomu, že má velice zajímavý efekt. Za 7 many je to 4-4, který má Battlecry. Dej za 2 do všech ostatních minionů. Zdůrazňuji ostatních minionů. A pokud nějaký umře, tak to repeatněte. Takže najednou tady máte miniona, který má v sobě zabudovaný dvakrát defile, nebo respektive dvojnásobný defile, který se vám může spustit kolikrát chcete, pokud si dobře nastakujete board. Dá se s tím úplně vyklidovat boardy s minionama, který má málo životů. Dá se s tím teoreticky i hodně osvačit třeba Q-block, protože byste opět schopni si nastakovat ty Voidlordy tak, aby se procly tím způsobem, že zabijete pak i ty 1-3, co z něj padají. A dá se to využít ve strašný spoustě jako situací. Teďko je otázku, jestli Godfrey je dost dobrý na to, aby se do nějakého Warlocka vešel. A za mě na první pohled ano, ale ještě bude se to asi vyzkoušet. Ten efekt je brutálně silný. Možná, že by to bylo teoreticky nahradit třeba nějaký Twisting Nether. Jestli tak je to 4-4 kilo, prostě je pořád takový nemastný neslaný. Takže v každém případě úžasný design karty, mně se strašně líbí, co s tím těm Blizzardi udělali. Godfrey je úplně perfektní, art má vlastně úplně stejný, který měl v TCGčku, kde byl taky velice silný. A fakt se těším na to, jak to ty 4 karty se ukážou na metě. A jak se třeba Godfrey i s tím Mastiffem by mohli zamíchat trošku tou metou. Dámy a pánové, která karta se vám líbí z těch 4 nejvíc? Díky moc, uvidíme se u dalších karet hnedka zítra.